Každý má jinou míru toho, co je pro něj krásné a nebo dokonce přitažlivé. Jaké podivnosti mohou člověka sexuálně přitahovat, tak právě to se dozvíte v dnešním životě na Houpačce. Takže rozhodně nepřepínejte a zůstaňte s námi. Hezké odpoledne. Žaneta chodila s mužem, který měl rád určitý druh pikantností a díky tomu zažila věci, které si do té doby ani nedovedla představit. A Žaneta právě teď přichází do života na Houpačce. Krásné dobré odpoledne, Žaneto. Těší mě. Dobrý den. Posaďte se u nás. Žaneto, já jsem rád, že jste reagovala na naši internetovou výzvu. Jsme se báli, když vyhlásíme tohleto téma, zvláštní věci, které nás dokážou v životě vzrušovat, že se nám nikdo neozve. Ale my jsme to opravdu museli přehrabávat vidlemi, ty odpovědi, protože těch zajímavých a peprných pikantností, které lidi vyznávají a mají rádi, je opravdu hodně. Takže díky, že jste přišla podebatovat na toto téma. Ale začněme ze široka. Vy jste chodila do maturitního ročníku, měla jste kluka, ten se tuší jmenoval Michal. A potom na tom maturitním plese, nebo večírku, co to bylo, tak tam k něčemu došlo. Přímo na plese. Bylo to půlnoční překvapení pro naši učitelku češtiny. A rozhodli jsme se, že jí uděláme takovej krátký úryvek z její oblíbené knížky. A byli jsme zvířata, vybrali jsme si kostýmy. No a byla tam taková krásná slepice. A to byl jediný kostým, který měl podpatky. A to prostě k mému životu patří a prostě bez podpatku neudělám ani ránu. Vy máte ráda hezký boty, že jo? Jo. Koukám. Jo. Mm-hmm. Musím prostě mít jehličky, jinak nejdu ven. Mm-hmm. No a tak jsme se to takhle udělali, nacvičili jsme to, všechny to pobavilo, ale koho to teda zajímalo úplně nejvíc, tak to byl Max. Kdo je Max? To je otec Michala. Jo, takže tatínek vašeho kluka Michala, se kterým jste chodila, nebo ještě možná chodíte, tak tomu se líbil ten váš kostým té slepice? No, ten byl z toho úplně odvařený. Pro boha, proč z kostýmu slepice? Já si dovedu představit, že k maturitnímu plesu prostě patří nějaká takováhle sranda a prostě recese. Co se mu na tom tak strašně líbilo? No, nevím, jako řekl mi, že pro Michala je mě škoda, a že Michal prostě neví, co je život. No a tak mě prostě zblbnul, říkal mi, jak jsem krásná. A já už byla samozřejmě i mírně opilá, takže jsme se odebrali na toalety. No a musím říct teda, jako, že to bylo docela divoký. Prorazili jsme jednu zeď kabinky tam dřevěnou, no. Počkejte, Žaneto, zastavte pomalu na mě. Vy jste s tatínkem svýho kluka, kterýmu jste se líbila v kostýmu slepice, no, na maturitním plese jste s ním šla na záchodky v tom sále, no, přesně, a tam no, mezi váma došlo k sexu, jo? Mm-hmm. A to mi říkáte tak jako kolik je hodin nebo? No prostě se to stalo, no. Jemu se prostě ten kostým strašně líbil, ale co mě zarazilo hned, co jsme tam vešli, že mě poprosila, abych ten kostým nesundávala. Tak já tomu asi přestávám rozumět pomalu. Pro boha, proč? No, asi ho to vzrušovalo. Že jste byla v kostýmu slepice. Mm-hmm. Co na to říkal váš přítel Michal? Ten taky s tím nějak souhlasil, nebo? Ne, ten vůbec. Ten o ničem nevěděl, že vlastně? Ne, ten o ničem nevěděl. My po tomhle, co se stalo na těch toaletách, tak jsme pak spolu udržovali tajně vztah s Maxem. S tím tatínkem? Ano, s tím tatínkem. A můžete mi to nějak vysvětlit, jak mladá holka z maturitního ročníku, která chodí s mladým klukem, začne souložit v kostýmu slepice s tatínkem toho kluka a přijde jí to takhle úplně normální? No tak jako mě se líbil, přitahoval mě, byl charismatický, vtipnej, hodnej. No a mně to přišlo takový prostě legrační, jako ze začátku teda. A vy jste se teda scházeli nějaký čas? No, scházeli jsme se, já jsem chodila k Michalovi domů a chodila jsem tam čím dál tím častějiš, protože samozřejmě teda spíš za Maxem. No a pak jsem se i často vytrácela a to Max odůvodnil Michalovi tím, že mám u něj brigádu jako asistentka. Že mě zaškoluje. A vám to nepřišlo blbý vůči tomu Michalovi, že jste teda za jeho zády
Spala s jeho otcem? Ale tak jako já jsem furt spala i s ním, aby mu to nebylo líto, aby náhodou na něco nepřišel. Já opravdu dneska koukám jako blázen. To nebývá v Houpačce často, že se dostaneme na takovýhle téma. Oni ty témata vždycky bývají takový spíš smutnější, ale mně tohle to přijde až jako absurdní. Vám to nepřijde absurdní? A nebylo vám to blbý vůči tomu Michalovi? No tak já nevím, no já jsem se bavila. A on se taky bavil, ten váš přítel? No, Michal asi ne. On to nevěděl, že jo? Čili vy jste spala s ním i s jeho tátou. Ano. A ještě vás bavilo, že ten Michal jako o tom neví, je to za jeho přítomnosti v domě někde bokem a vy se tváříte, že děláte asistentku tomu Maxovi. No, byl to jako takový adrenalin, no, když jsme byli v jedné místnosti a Michal se svojí matkou byl v druhé místnosti. Dámy a pánové, rozumíte tomuhle někdo? Já se v tom přestávám orientovat. Tak dámy a pánové ve studiu docela kroutí hlavou. Takže se jim to taky jako nezdá úplně jako stoprocentní, ale dobře, já chápu proti gustu a pak si cením, že o tom mluvíte u nás ve studiu. Vy jste spolu už potom spali jako milenci úplně normálně, nebo to probíhalo jak? Max teda vyžadoval, abych furt byla v tom kostýmu. Já říkám, dobře, je to zábava, všechno to bylo vlastně jakoby hra. Tak jsem si říkala, tak jsem mladá, můžu zkoušet nové věci, experimentovat. Bylo to takový roztomilý, když mi řekl, ať zakvokám. Ale pak jako když... Jak kvokáte? Můžete nám to ukázat, prosím vás? No, jako normálně, no. No, ukažte, ať máme představu, jak kvokáte. No, jako... Pa. No dobře. On taky vydával nějaký zvuky u toho? Ne. On se mi staral o můj slepičí outfit. O co se staral? O ten můj kostým. A jako jakým způsobem se staral o kostým? No tak, já jak jsem ho měla na tom maturitním večírku, tak byl prostě klasický. Jenomže on mi ho pak neustále vylepšoval, abych se v něm cítila dobře, vypadala víc jako ta slepička. No a došlo to až tak daleko, že svojí mamince z kurníku ukradl slepice a to jejich peří dal na ten můj kostýmek. Takže jsem byla už jakoby pravá, nefalšovaná slepice. Vám tohle přijde normální? Jak říkám, smála jsem se tomu, ale pak už mi to tak normální nepřišlo, protože chtěl, abych se jako slepice pohybovala, chovala. Nevím, co čekal jako... Že ne, ale ve vší vážnosti, pak už vás teda něco jako zarazilo. Že jste si řekla, hele, doteď to byla legrace, byla to sranda, proč ne? Byl tam potom ten moment, kdy jste se teda zalekla a řekla jste si, hele, tohle už je trošku přes čáru a začnu brzdit? No, potom právě, jak po mně chtěl ty pohyby a abych se chovala jak slepice, říkám, aha, tak ty nejsi v pořádku. Jak jste to ukončila, tuhletu bizarnost a šílenost? No, šla jsem za Maxem a řekla jsem mu, že to už je prostě přes čáru a že bych chtěla už konečně žít jako normální člověk. Jenomže Maxovi se to moc nelíbilo a vyhodil mě z baráku. No a ve finále Michalovi řekl, že já jsem po něm vyjela. No a Michal se samozřejmě naštval a opustil mě taky, takže jsem zůstala úplně sama. No a jako myslíte, že ten Michal na to neměl právo? Nebyla to úplně normální reakce v tu chvíli, že prostě řekl Žaneto, tak to si se úplně zbláznila. Ty spíš s mým otcem, za mými zády, ještě tě baví, že o tom já nevím a že můžu být přistižena a ještě v kostýmu slepice s vlastním otcem? To je divný, ne? Kdyby se trošku snažil, tak by se to taky třeba nestalo, že jo? Jako Michal? Prostě s ním byla nuda. Jo, takhle. Takže jste potřebovala nějaký jako... Nějakou vzpruhu. ...zpestření. Proč jste přišla vy do tohohle pořadu? Abyste ukázala, že i tyhle ty experimenty prostě jsou mezi lidma běžný, anebo proto, aby se třeba Michal vrátil? No, spíš, aby to všichni věděli, co je Max zač. Protože já už teď nemám co skrývat a myslím si, že to bude hodně lidí zajímat. Co první sex? To byl v tom kostýmu s tím Maxem v životě? Ne. Ne? Ne. To bylo v 15. A taky nějak za zvláštních okolností, nebo to byl úplně klasický?
No, jako konvenční to, sex. To bylo klasický, ale pak jsem si řekla, že bych mohla zkoušet něco novýho, tak jsem zkoušela. No a dospěla jsem až ke slepici, no. Co všechno jste, Žaneto, teda zkusila? Pokud jste takováhle experimentátorka v oblasti sexu, tak co všechno jako už máte vy za sebou? Alespoň náznakem, ať víme, jak člověk může být zkušený. No tak jako všechno možný, no. Od něčeho kousek. Tak s ženou něco, s více lidmi, nějaký ty kostýmky, jako ta slepice, to bylo fiasko teda. Ale jako tak já si myslím, že experimentovat se má. Nikdo mi to zakázat nemůže. Takže asi tak, no. Neuvěřitelná záležitost. Já se vypravím mezi naše publikum, které se dneska neuvěřitelně baví. Tak dámy a pánové, dobrý den, dobrý den. Tady pána se zeptám hned v první řadě. Dobré odpoledne, já vás zdravím. Dobrý den, děkujem. Tak co na to říkáte, co tady posloucháte? Já si myslím, že je to zajímavé a k tomu věku mladému to asi patří. Každý jsme si nějakým experimentováním asi prešli a já si myslím, že si dáma mladá zaslouží poklonu, že dokáže takto otvoreně o tom hovorit. Jako je to zajímavé. Vy máte taky nějakou takovouhle specialitu v životě? Já bohužel nemám, já jsem taká stará škola, víc méněji. Tak pozor na to, abyste nebyl nuda jako Michal a nedopadli jako on. Ale děkuju, ještě poprosím tady dámu ve druhé řadě. Dobrý den, dobré odpoledne. Dobrý den. Vy jste samozřejmě zástupkyně jiné generace. Za vás taky byly tyhle ty různý pikantnosti v téhle oblasti, anebo to se dřív nenosilo? Tak určitě byly, ale jsem v tom směru taková puritánka, takže mě se to netýkalo. Co řeknete na ten příběh Žanety a Maxe? Zajímavý vyprávění. Ale baví vás to evidentně. Baví. To jste ještě nikdy asi neslyšela, že ne? Určitě ne. Děkuju moc. No, to jsou věci, Žaneto. Vidíte, tak naše publikum ocenilo hlavně to, že jste fakt jako o tomhletom byla schopná přijít vyprávět do televize, čehož já si cením a už jsem vlastně děkoval na začátku. Co si vůbec myslíte o těch hranicích týhletý sexuální prostě oblasti v životě lidským? Jak tohleto vnímáte? Tak jako mělo by mít všechno určitou mez. A nic se nemá přehánět. A tohle už prostě bylo něco, co se nedalo sníst. A prostě za to mi to nestálo. Ale kdy přišel ten moment, že vám to přišlo moc? Protože mně už by to přišlo moc jako na začátku, že jo? Protože už bych si říkal, hele, tak pokud po mně ten chlap, když úplně pominu tu základní věc, že to byl teda táta vašeho kluka, když po mně teda chce, i když mě teda dobře přitahuje, když po mně chce, abych si jako nechala kostým slepice, přijde mi to takový fakt, tam už by mě to varovalo. Říkal bych si, hele, tady je něco divného. Nebo ta touha zkusit to bylo tak silná? Nevím, no, tak taky mě to lákalo. Tak jsem říkala, má se zkusit všechno, tak jsem to zkusila, no. Akorát jsem nečekala, že to půjde až takhle do extrému. To kvokání pro vás bylo už jako moc, jo? Nebo to, že se třeba staral o ten kostým, tak že ho jako vyšperkovával? Tak jako to bylo takový ještě v úvozovkách vtipný. Ale pak jako jestli si myslel, jako abych zadkem kroutila jak slepice, nebo já nevím, to už prostě bylo moc, jako. I na vás, a to je teda? I na mě, no. Co říct? Jak vy jste vyrůstali? Jaký bylo vaše rodinný prostředí, zázemí? Jaký byli rodiče? No, tak jako moje dětství nebylo nic moc. Moje rodiče na mě kašlali, byla jsem spíš takový omyl. Jak to omyl? Byla jsem neplánovaná. No a od mých 12 let jsem byla třeba 3 dny noci sama doma a pojistili si to tak, že jsem když tak měla na drátě babičku. Takže rodiče prostě nic moc vztah s nima nemám. Je to výhoda nebo nevýhoda tohleto? Tahle ta průprava do života? Na jednu stranu bych řekla, že to je výhoda, na druhou stranu nevýhoda. V čem výhoda, v čem nevýhoda? Výhoda je to v tom, že si všechny věci prostě dokážu zařídit sama, nikoho k tomu nepotřebuju. No a nevýhoda, že každý prostě chce mít nějakou tu rodinu. Ale tak když vidím, jaká je ta moje, tak radši říkám, lepší bejt sama. Dobře. Žaneto, já nemusím samozřejmě se vším, co říkáte, souhlasit, ale to vůbec není podstatný. Podstatný je, že jste šla se svou kůží na trh a že jste nám vyprávěla právě ten svůj příběh. Takže my vám všichni tleskáme a já děkuji. Fakt děkuji za tu odvahu. Dámy a pánové, vysledujete pravidelný Život na houpačce. Dneska to téma je malinko odlehčené, přiznávám. Ale my se bavíme o tom, co všechno dokáže v životě člověka sexuálně přitahovat. A někdy jsou to opravdu bizarnosti, tak si počkejte na našeho dalšího dnešního hosta.
Můj další dnešní host, Bohumil, ten zase miluje boty. Má jich doma celou sbírku a na každý pár má nějakou speciální, zvláštní vzpomínku. A Bohumil právě teď přichází na houpačku. Bohumile, krásné dobré odpoledne. Moc mě těší. Dobrý den. Posaďte se a i vám děkuju, že jste se rozhodl zúčastnit dnešního života na houpačce. Jste nás poslouchal v zákulisí, Bohumile, a co jste říkal na tuhle tu bizarnost, že mladá Žaneta se převlékla do kostýmu slepice, což je pro mě úplně nepochopitelný, a strávila vlastně bouřlivý sex se starším mužem, otcem svého přítele? Já se přiznám, mě hlavně zaujala úplně jiná věc. No. To by byl krásný úlovek. Jo, já už to chápu. Ale dával jsem pozor. Nám se líbí tamhle ty boty, že jo? Krásný. Ty by jako slušeli ty vaší sbírce? Ta dáma má vkus, já to poznám. No tak na mě přestaň čumět, ty magore starej. No to, takhle z ostra, jo. Krásná dáma, oblečená, sladěná. No ale ne pro vaše oči. Proč ne, to je krásný. Proč by se krása, to, co máte podívat na vaše boty a ocenit váš vkus? To, co máte na sobě, to je vkus, úžasný. Žaneto. To se úžasný. Jo, to bych si cenil takovýhle úlovek. Proč by nemohl to ocenit? No jako nevím, proč by to měl cenit. No, protože se mu třeba líbí vaše boty a váš vkus. Tak to má smůlu. Tak Bohumile, asi máte smůlu tuhletu chvíli. No, uvidíme. Dobře, tak no, co jste říkal na tu radost s tou slepicí? Viditelně to slečnu baví, je v tom dobrá. Proč ne? Každý máme nějakou zálibu a já jsem strašně rád, že dneska můžu tu naši krásnou zálibu zpropagovat. Děkuji moc, hrozně si to vážím. Jsem teda poprvé před kamerou, tak je taková nejistota, ale určitě budu se snažit, aby více lidí zjistilo to krásný, který můžou zažít. A možná se za to stydí. S tou vaší zálibou. Tak nám prosím, Bohumile, tedy popište, v čem je ta vaše záliba. Jsou to tedy boty, ale to je strašně široký pojem. Co jsou pro vás boty? Co to pro vás znamená v životě? Dámské boty, to je něco exkluzivního. A proč to nezbírat? Proč to nemít příběhy a proč to nebýt dobrý? Mně to připadá, že to je krásná záliba. Já sám to dělám 40 let, takže vím, o čem mluvím. A možná je nás víc, možná je víc lidí, kteří by měli zkušenosti, kteří by se o tom popovídat. Ale zatím bohužel skrývají tady tu zálibu a nejdou s tím na trh. Je vás hodně takhle těch sběratelů, těch dámských bot? No, je nás málo. Lidi se k tomu nerady hlásí. Naopak mám spoustu negativních historiek, takových, ale zbytečných. Jsem v tom nevině, prostě se mi něco líbí. Já jsem ze stráže pod Ráskem a já mám někdo má zakázáno pití, já mám zakázány obuv. Já tam prostě jdu, vybírám si dámskou obuv, nic si nekoupím. No samozřejmě na malom městě se to rozkecaj, chlap chodí, vybírá a nic nekupuje, no, tak mám zarachanou. Asi to vypadá divně, že jo, pro ty lidi. Ale proč? Se zajímám. Dámy o sobě říkají, že jim sluší botičky a kabelčičky. A proč teda v tom nebýt dobrý jako muži? Žaneto, souhlasíte s tímhletím? No, jako určitě nesouhlasím. Proč? No jo, no, mladá holka. Jakože ještě neskušená, no, že o tom ještě nic neví. No tak snad pozná magora, jako. Magora, jo. Ty. Proč, jako? Proč asi? To je krásná záliba. Ježišmarja. Každá ta bota, to je příběh. Fakt, jo. Fakt, no. Ježišmarja. To mě baví. A jsem v tom dobrý, teda. Dobře, no, Bohumile, vraťme se, prosím vás, teda, kde tohle to začalo. Kdy jste u sebe poznal nebo zjistil, že prostě máte zálibu v dámských botách a že se vám prostě líbějí a že to bude vlastně úplnej jako smysl vašeho života skoro, až se dá říct. Je to tak? Je to smysl vašeho života? No to je smysl. Proč jsem teda bych to zpropagoval, pro Boha? Dobře, a kdy to začalo? V 16 letech jsem si pod svým mámy prostě vzal boty, které byly na podpatku a cítil jsem nějaký takový jakoby prožitek. A pak už jsem říkal, hele, jak jedna věc je málo, ale každý začátek je těžký. Takže začal jsem a podařilo se mi, a začal jsem o to zajímat, jo, o ty boty. A ty jste si jako obouval, nebo jste jenom obdivoval, že jste je měl takhle v ruce a říkal jste si, to je krásná záležitost?
Já jsem sběratel. Pro mě prostě ta sbírka dneska má obrovskou cenu. Takže jsou dvě možnosti, jak se k té botě získat. Tak jedna je aktivní. A ta aktivní znamená, že někoho pozvu na oběd, na večeři, pozvu ho domů a ve středním okamžiku tu botu si, teď jsem tě vzít přivlastním, ale to asi není správný slovo, prostě si ji jakoby půjčím navždycky. Počkejte, Bohumile, tak to ne, jakže to kradete boty, vy kradete boty a říkáte tomu, že to je jako nějaká sběratelská bohulibá činnost, ale to asi není úplně dobrý někomu vzít botu, ne? Tak jako když já budu jenom kupovat v obchodě, jak to je pasivní, já potřebuji aktivní přístup. Počkejte, jakože to vás nebaví, když si je musíte kupovat sám, nebo jak je to? Jako je to ta druhá možnost. Je to ta druhá možnost, kdy mám čas si vybrat, jo? Ale třeba tadyhle ty, jako to je fakt dobrý kousek, jo? To je jako to tyhle ty botičky prostě ty vás zaujaly, ty by se vám líbily. Já bych se obávám, dokázal, že Žaneta nedá, tak možná, no, Žaneto, si je hlídejte. Ani kdyby byly úplně na nejvejš, jakoby top. Ne. Top 10. Ne, vůbec. Nechcete, mám tam jedno volné místo. Mě to vůbec nezajímá. Děláte chybu. No, myslím si, že ne. Určitě. No, určitě ne. A už to na mě nemluv. Ale tak jako... To se nedá přehlídnout, opravdu. No, ty se taky nedáš přehlídnout. Jo. Já bych trošku mírnil ty výrazy. Já jsem to pochopil. Něco zajímavého. Vy jste mi ale Bohumile pořád neodpověděl na otázku, jestli vy si je sám obouváte a jako se vám líbí, že je máte na sobě, anebo je prostě jenom sbíráte. Já jsem kategorie sběratel. Ano. Podpatky, fajn, podívat. A je to krásná, tichá záliba. Já možná bych využil toho, jestli třeba můžu třeba jako kolegům, který to sbírají, až mi řeknete, jestli je nosíte i na nohou nebo ne, tak ne. Pak si dělejte, co chcete. Přiznám se, nenosím. Nenosíte, jsem tak sběratel. To mi stačí, tak teď můžete povídat. Já bych chtěl poprosit, určitě se nadívá spousta kolegů, kteří jako já mají tu krásnou, pojďme se sdružit, napište mi, uděláme kolektiv, vyměníme si zkušenosti a budeme v tom dobrý. Nebojte se toho. Děkuju moc. Adresa je bohumil@seznam.cz. Jo, Bohumil. Díky. Bohumile, tohle to není burza, proboha. Vy to vystříhnete. Já myslím, že my nestříháme, že to tam zůstane, ale Bohumile, my to tady nejsme rád. Proto, i když já vám to samozřejmě přeju, ať se vám ozvou lidi, samozřejmě, proč ne, když už jste tu, ale řekněte mi, v těch 16 teda maminka měla ty hezký boty a tam se to nějak spustilo. V tom vašem životě je teda vůbec místo ještě pro něco jiného v tom životě? A nebo prostě ty boty obsáhly fakt všechno? Veškerý čas, energii, všechno prostě, co investujete ve svém volném čase, tak prostě to jsou ty boty. Teď mám tajný přání. No. Můžu vám ho říct? Samozřejmě. A je to tajný přání. Já jsem zjistil, že vzhledem k mému věku můžu brzo jít do předůchodu a tím pádem bych mohl se ty mojí profesi věnovat profesionálně. A potřeboval bych kolegové poradit. Já tu sbírku mám fakt velkou. A teď mám takový trápení vnitřní. Jestli to třídit podle barvy, nebo podle velikosti, a nebo podle data výroby. A teď, tak mi zkuste poradit, aby už jste slyšel hodně příběhů. To máte pravdu, já už jsem slyšel hodně příběhů. Tak se zkuste zamyslet, představte si, a co s tím? Žali, to pomůžete mi, jak byste to třídila, já to totiž nevím, já se omlouvám, že nevím, jak třídit dámský boty. No tak já bych je asi netřídila. A tady pánovi bych doporučila radši nějakého psychiatra. A oni taky sbírají? Sbírají takový exoty, jako seš ty. Ne. Já jsem myslel, že nějaký... Mohl by být mezi námi psychiatr? To by bylo fajn? Dobře. Kolik máte těch bod, prosím vás, Bohumil? No, jsou to stovky. No. Stovky? Stovky, no. Stovky. A je to krásná kolekce, protože tam fakt jsou jako, ale hlavně jsou v tom ty příběhy, já se podívám a vidím, jo, příběh, jo. No ale já se přiznám, měl jsem i negativní zkušenost. To mě zajímá ty reakce okolí, že jo, protože vy o tom mluvíte strašně hezky a je fakt, vy opravdu nikomu neubližujete, vy nikomu nic špatného neděláte, vy prostě máte rád ty dámské boty a zkrátka je sbíráte. Na tom není nic špatného, ale přesto, podívejte se, že i já, který už jsem slyšel ledacos, jsem trošku jako vyhozený z konceptu a překvapený. Tak jaká bývá reakce toho běžného, normálního okolí? To přece nemůže být jako, že ty lidi vám tohleto odkejvou. Ty lidi se tváří úplně jako vy.
Vy jste průměrný občan. Jo. Jedno jsem v autobuse, do práce dojíždím a jedna dáma měla takový, nedostatek a já jsem jí to chtěl ukázat. A ten autobus zabrzdil a já jsem si ji dotknul. No ona začala křičet, celý autobus myslel, že mluví, co se děje. Nic se nedělo, to bylo pro její dobro, ona to vůbec nepochopila. Lidi vystoupili, všem to řekli v práci, v autobusu má 45 lidí, 45 sedadel, ten autobus byl plný. 45 lidí to řeklo, hele, v autobuse byl úchyl, rozumíte, jo. Říkala, který, a znáš ho, no to je tamten. No a to jako, to mi vzal kus života, no. Bohumile, řekněte mi... Možná se ještě porozhlídnu, kdybych ještě něco tady... Dámy, opravdu hlídejte si dneska vaše botičky. No. Bohumile, vážně, ty reakce okolí, prostě vy jste z malého města. Hmm. Co třeba, když jdete s chlapama do hospody? Můžete vy vůbec s tímhletím jako handicapem v uvozovkách jít s chlapama do hospody ve Stráži pod Ralském? Ne, já jezdím do jiných hospod. Tam to o vás nevědějí? Tam je to v pohodě, tam jasně, je lejou. Jasně. Hmm. A u vás nemůžete? Ve Stráži mám zaracha v hospodě a v obuvi. A v sámošce nevím, proč vysí moje fotka jako. No tak asi se vás třeba ty ženský bojej. Já jsem tam nic nevzal. Já vím, ale prostě rozumíte, podívejte se, jak je vyděšená Žaneta. No. Z toho, že prostě furt koukáte na ty boty. No. Pak v autobuse prostě uklízíte nějaká smítka z těch lodiček různým cizím ženám. Autobusáku? A vy se divíte tomu, že jako to těm lidem je divný? Já jsem v tom nevinně. To je krásný sbírat. Já vám potom napíšu, kolik se mi lidí ozvalo. Uděláme skupinu, bude to fajn. Ne, to nám napište, protože tohle stojí za to se k tomuhle tématu vrátit jednou. Tak vás to zajímá. Určitě, určitě. Já už teď nebudu přemýšlet celé dny o ničem jiném, protože jste mi nasadil brouka do hlavy. Ta historie s tou školou, k tomu byste nám řekl co? No, škola, to bylo na maturitáku takový, jako zase jsem v tom byl nevinně, no. Prostě jako vždycky, Bohumile. Jako vždycky, no. Chtěl jsem zase, jedna žena byla taková kolegyně Blanka, tak jsem si snažil jí upravit tu botičku a ona to nepochopila. Ona to vzala tak jako divně, no. A já jsem fakt jsem jenom vylepšit krásné boty, pochválil jsem, no a halo, jako něco jako v tom autobuse. Takže já mám maturiťák, autobus a doufám, že už jako bude klid, že už budu v klidu sbírat a ten důchod já si užiju, jako budu, ale nevím podle čeho. Já jsem čekal, že mi poradíte, zkušený chlap. Spoustu jí se pozná. Omlouvám se, že v tomhle oboru barva, chápu. Velikost, tvar, druh. Jasně. Ale můžeme tuzemskou a můžeme i zahraničí. A to chce nějak se třídit, jako nějakou logiku tomu dát. Ty příběhy bych tam nechal, ty jsou krásný. Dobře, nějaký opletačky s policií tam byly, pokud se nemýlím. To bylo v tom vašem mailu, takže ono to zas tak úplně jako nevinný nebylo ve výsledku. Byl jsem přizván na vysvětlení, ale já jsem nic nevzal, jako nikdo si nestěžoval a s policií dobrý. Oni už mě znají, tak jako když si něco přijde, říkají, jo, to je Bohumil. No, to je dobrý. Bohumile, já děkuju a cením si strašně moc té vaší otevřenosti, protože to je úplně neuvěřitelný. Já se vydám k publiku po mé pravici. Dneska je to o něco veselější, než to většinou u nás na Houpačce bývá. Přesto, já bych to nebral jako takovou legraci. On opravdu, někdo má rád tohleto, někdo támhleto. Dámo, vy se tak smějete. Ne, teď už se přísně tváříte. Dobré odpoledne. Dobrý den. Já vás zdravím. Proč se tváříte tak přísně? Nevím, co bych na to řekl, ale je to taková uchylka nějaká. Přijde vám to divný prostě. No. Přijde vám to divný. Mm-hmm. Tady Žaneta chodí v kostýmu slepice s otcem svýho přítele. Si můžu podat ruky. A tamhle Bohumil, já myslím, že Bohumil se bránit nebude. Ne, vážně, přijde vám to úchylný, nebo je to nevinný, nebo je to prostě taková neškodná radost? Je to uchylka, no. To nerad slyším. Pořád se dívá tady na... Slešnu Žanetu, pořád roboty. Divíte se? Ne. No tak vidíte. Já se nedivím, protože jste fakt asi nějaký divnej, no ale... Divnej? Prostě přijde vám to divný. Jo. Co pánovi vedle, dobré odpoledne. Dobrý den, no já si myslím, že v podstatě každý člověk má nějakou takovou zvláštnost. Možná i dusí v sobě a nejde s tím přímo takhle na veřejnost. A ne, že by mě to připadlo teda úplně normální, ale...
nějak toho pána neodsuzuju jako za to. Jste můj člověk, děkuju. Jo, jo, já myslím, že můžeme Bohumilovi zatleskat, jo. Ano, skutečně. Děkuju. Je pravdou, dámy a pánové, že vlastně Bohumil vůbec nikomu neubližuje. Vytvoříme fanklub. Jo. Já se potom s váma skontaktuju, jo? Bohumil opravdu nikomu neubližuje a tahleta záliba asi patří mezi ty míň škodlivý a vlastně jako je to nevinný a ono to opravdu až svádí k tomu se nad tím pousmát. Pokud jste si nás pustili až teď, tak vězte, že stále sledujete Život na houpačce. Dneska je to možná malinko úsměvné, ale ona je to vážná věc. Bavíme se o tom, co všechno může člověka sexuálně přitahovat nebo vzrušovat. Tak si určitě počkejte na mého dnešního posledního hosta. V dnešním Životě na houpačce si povídáme o tom, co všechno může člověka přitahovat a nebo dokonce sexuálně vzrušovat. Kateřina, ta miluje domácí spotřebiče. Ovšem to neznamená, že miluje i domácí práce. A Kateřina právě teď přichází do studia Houpačky. Kateřino, krásné dobré odpoledne. Vítám vás, dobrý den. Krásný den. Těší mě. Posaďte se. Tak Kateřino, dneska je to téma opravdu velice pikantní a zajímavé. Vy pracujete jako co? Smím-li se zeptat? Já pracuji jako obchodní asistentka. Bohumile, je to v pořádku? Výborný. Výborný, děkuju. Asistentka. Vy, Kateřino, vy milujete domácí spotřebiče. Prosím vás, vysvětlete mě naprosto nedotčenému lajkovi, co si pod tímhletím mám představit, protože fantazii mám celkem bujnou, ale tohle to mě fakt docela dostává. Tak to mě docela překvapuje, když máte bujnou fantazii, že si nepředstavíte ten úžasný pocit, když přece se připravujete ke spánku a víte, jak je to uklidňující pocit si pustit třeba fén. Když máte tu krásnou tu postel, to dvojlužko a teď se natáhnu, teď si tam pustím, do jedné zásuvky si dám fén na tu nejvyšší rychlost, ale to ještě málo, potom třeba tyčový mixer taky je úžasný a to mě tak uklidní, že mě tak uklidní do spánku. Přivede krásně, jako prostě, prostě musí to být... Musí to všude hučet. Prostě musí to všude hučet a vrčet. Kateřino, co je na tom tak pro vás zajímavého? Kde to vzniklo? Vy jste vyrůstala třeba v domácnosti, kde bylo ticho a žádné spotřebiče jste doma neměli. Proto vás to dneska takhle láká, protože vám to chybělo? Nebo čím to vzniklo? Kdy? No, my jsme měli takovou domácnost, no, my jsme byli 4 sourozenci, ale... No nebylo u nás jako ticho, když ho znáte, to 4 děti jako nadělají dost hluku, ale když tenkrát ty spotřebiče nebyly takový výkonný jako jo, a tak prostě taková, i když jako výkonný, no, pamatuju si, že ještě jsme měli takovou tu pračku opravdu jakože, jako dělala virvál, ale to zase nebylo takový, jako hluk tam byl, ale ten se mi tak zase teďko s, jako já si to nejradši udělám sama, jako jo, ten prostě, ten zvuk, nebo takovej prostě ten hluk, tak si ho nejradši prostě, si to přizpůsobím, ty rychlosti a tak. U mě je ticho. No tak ty máš taky dost. U mě je pohoda, jo. No tak to by mě říkáte, Žaneto? Já bych neměnil. No, že tady paní ta má teda taky dost. Jako, hele, boty dobrý, ale jinak průser, jako. Kam jsem se to dostal, jako ty snad ne, ty. Co myslíš jako dost? No jako... Tak jako ten projev tady, co tady předvádíte? No jako já nevím, co ty slepice jako... Jaká slepice, si podívej na sebe, jako slepice jako... No. To hodně decibel, tak já se aspoň nemusím předvíkat. Přidám decibel. Ty se aspoň nemusím předvíkat. Přátelé, prosím vás, sklidněme, nedělejme z toho frašku, protože to je fakt vážná věc. No. Kateřino, já bych furt rád pochopil důvod toho. Je to jenom o tom hluku, o tom zvuku, anebo vám to jako přináší v tom životě i jako další, jiný uspokojení? Jak tohle to máte? Psychiatři říkají ticho léčí. Já v tom mám jasno.
tady no, chce nějak jako na hubě. Já bych to změnila, že hluk léčí, ale v jistém slova smyslu, no. proto právě mám ráda ten svůj prostě byteček 2+1, kde taky. Jsem sama a jako já tam nepotřebuju, jako občas třeba jako by se našel nějaký muž, jako jo, který nějaký chudák, který by tam no tak. A teď ty potřebujete teda? Tak pozor, jako mají ostrou špičku, ale. Ostrou špičku. No právě proto mě imponuje. Můžeme to se jako taky vás, dostal přátelé, jako. Dostat no. K tomu, abych se dozvěděl, jak je to s těmi domácími spotřebiči. Tak je to jakoby, že vás baví, že teda u toho sexu to hučí, nebo vám stačí, že prostě usmíjáte s mixerem, nebo to kvoká, nebo to kvoká, jak to je. Tak někdo prostě má rád, že jo, nějakou tu romantiku, že mu stačí prostě si tam ty svíčky, prostě si tam zapálí a tak. A to a, no tak já místo těch svíček si tam prostě... I když by tam někdo ke mně přišel, tak mu tam tak si tam pustím různě ten fén nebo ten mixer. No pračky jsem si radši pořídila dvě, no. Vy máte dvě pračky? No. Mě to prostě dělá dobře, ono je to takový jako, já jsem si je dala, že to mám takový stereo. No, a víte, jak je to úžasný pocit, když si tam prostě jdete spát a teď si tam třeba hodíte tvoje kalhotky, no, jako do té pračky. To je výborný. Do jedné z těch dvou praček, no. Velkých praček, si hodíte dvě kalhotky, pustíte tu pračku a je vám fajn. A je mi fajn, no. Co na to říkali ty chlapy, když teda přišli? Vy jste fakt hezká, noblesní, elegantní dáma. Děkuji. A třeba si s vámi chtěli něco začít. A pak jste třeba si udělali teda romantiku večeři, nevím co. Vy jste, předpokládám, s nějaký smoothie umixovala, že jo? No, a, přesně, a co no, bylo potom to... teda? Pak se poslouchala pračka. Ne, počkejte, ať to fakt slyšíme. Já to vidím. Nedělejte z toho legraci, jako mě to fakt zajímá tohle. No, mně to přišlo normální, jako prostě ten muž třeba se píděl, jestli třeba mám i nějaký jako sexuální pomůcky a tak jsem vytáhla šuplík, kde mám jako sbírku těch vibrátorů, ale mě to neuspokojí, ten vibrátor, jako ten, on je to strašně tichý, jako, takže já jsem vlastně musela, takže já jsem vytáhla ty dva tyčáky a potom jsem si myslela, že jako teda ta moje známost, půlhodinová známost, že se mu to taky bude líbit, ale hrozně mě překvapilo, nevím, jsem slyšela, že zabouchly dveře, tak... Jako že utek radši. Tak jsem byla strašně jako překvapená, protože mi to přišlo normální. No dobře, a jak to teda probíhalo? Vy jste teda dovečeřili, měla být nějaká intimní chvíle a vy jste prostě jako co udělala? Já jsem odeslala, pustila jsem tam takhle po obou stranách ty tyčáky a... Protože ten vibrátor je moc tichý, no. Znáte ještě někoho dalšího, kdo má podobnou libůstku v těle těch domácích spotřebičích? Nebo jste opravdu široko daleko sama? Protože já se vám teda přiznám, že jako ty boty, tak o tom člověk jako čas od času slyší. Děkuji. Co vyprávěla Žaneta, že se člověk čas od času převléká do nějakých prostě kostýmů a bere na sebe nějaký podoby nebo role, to je taky celkem běžná záležitost. Ale teda přiznám se, fakt jsem nikdy neslyšel o tomhle. Znáte ještě někoho takového? Nebo vyhledávala jste někoho? No. Já zatím mě to takhle přijde, jako, že si takhle jako zatím vystačím sama, no. Ale taky mě to vlastně, proto jsem třeba i jako přišla, že by mě zajímalo, jestli třeba taky někdo tady má takovouhle prostě libůstku, no, jako. Já se obávám, že všichni ve studiu na nás kývají, že ne. Myslím, že... No vy jste hlavně přišli kvůli tomu. No. Dneska se u nás publikum neuvěřitelně na houpačce baví, což nebývá často. Ale vy jste nám právě přišli vysvětlit, že tohle to vlastně vůbec není věc, nad kterou bychom se měli pousmívat nebo smát, ale že to je naprosto běžný, normální a pro vás vlastně přirozený. A jak už jsem říkal několikrát, vy tím jeden každý z vás nikomu neubližujete a jenom si vlastně ve svém soukromí děláte to, co chcete a to, co vás baví a láká.
Je to ten důvod, proč jste přišla i vy vyprávět o tom, že prostě máte líbůstku v tom, že prostě u vás pořád jede pračka, pořád jede myčka, tyčáky jsou v každé místnosti a tak dále. Je to ten důvod? No, určitě. Určitě. Mně to přijde prostě... já si takhle jako připadám, že přijde mi to, že to je normální, jako no. Jako někdy třeba, jako samozřejmě kolegyně v práci, jako... to nechápou, no, a mě to mrzí, no, že jako... No, jednou... jsou moudrý lidi, no. No, to... já se nedivím. Je to přece úplně normální, jako. Mm-hmm. Co se stane, když nastane ticho? I u vás doma v bytě malým určitě se občas, čas od času stane, že prostě vypadne proud. Co když třeba 12 hodin nejde proud a vy si prostě žádný ten spotřebič pustit nemůžete? No, tak to se stalo nedávno a... To mě přepadl panický jako záchvat. Měla jsem strašnou úzkost a... To chápu. Tam jsem vyběhla, jako běhala jsem prostě po domě, že jo, tam máme 4 patra, jestli to je vlastně v celém, jestli to je v celém domě. A když jsem zjistila, že jo, tak jsem se prostě, tak jsem se zavrtala do postele a musela jsem si vzít nějaký prášek na uklidnění, protože jsem z toho byla zoufalá, prostě úplná panika vypukla, protože jsem neslyšela, protože... I nesnáším ty rána, když je tam ticho. Mm-hmm. Vždycky prostě, když se zbudím, tak musí nějaký ten spotřebič být zapnutý, nebo si tam, že jo, tu pračku, ta pračka je nastavená, aby prostě jela prostě v noci a tak to. A takže... No ten prášek ti moc nepomohl, koukám. No to ne. Možná jiný prášky. No prostě. Tak, jako... Jiný. Každý máme něco, že jo. No já myslím, že tady Já jsem rád za to svíte, normální. Každý má něco. Každý. No, Bohumile, jako... stejně tak jako normální je pořizovat si spotřebiče, je to, že chlap si pořizuje stovky dámských bod. Dnes kvůli o tom, že na vlastním maturitním plese někde v kostýmu z lepice skončí na záchodcích. No. Žaneto, jak se vám tohleto líbí? Vy furt koukáte na ty dva jako strašně pohrdlivě. Zbytečně. Nevím, no. Takový chudáci to jsou. Proč jsou oni dva chudáci? Teď to samý by mohli oni říct o vás, že jste chudák. No, tak to by teda nemohli. Proč by to nemohli říct? Protože stačí, když se na ně podívám. Jako jak? Co? Jak vypadá? Jako nějak divně, nebo co je na nich zvláštního? V pohodě. No, tak tady to je úchylák starý. Je, ale takhle, to není hezký. A tamhle ta. By mě zajímalo, co by si dělali, by ti vypadala elektřina, ty nádhero. Teď jsme teď o tom mluvili. Teď jsme teď o tom mluvili, jako já. Nebo nějaký náhradní zdroj se dá to, ale jako, když z tebe spadne to peří, tak potom co budeš, jako? Budeš taky z toho vyřízená, jako, ne, z toho tvýho kostýmu, jako, když ho ne... Prosím tě, tady to už jsem dávno přešla. No, to nevím. No, ale sama jste říkala, Žaneto, že chcete vyzkoušet ještě další, jako, experimenty a že tohle to je to, co vás právě na tom baví. Jo, to jo, ale tak slepici už jsem si vyzkoušela, takže slepice už... Dobře, a co to bude příště? Tak to bude jako medvěd, nebo to bude vlk, nebo liška? Ne, tak třeba zase úplně něco z jiné sféry. Úplně něco jako zase jinýho, takže třeba nějaký sadomaso, nebo já nevím, co člověka napadne. Možná. Tak jestli potom není Bohumil v tom úplně jako nejvíc nevině. Já v tom mám jasno. Pračka se hodí na praní a slepičí se hodí na bujon. Hotovo. Bohumil je s tím hned hotovej, je mi to jasný, dobře. Kateřino, co jste si teď udělala v poslední době za radost? Koupila jste si nějaký zajímavý spotřebič? No, jako přímo jsem si ho nekoupila, ale byla jsem na takový výstavě, takových vlastně... Bylo to takový jakoby pojatý jako pro lesníky a různý, nebo takový jako hobby, taková výstava. A tam najednou jsem uviděla takovýho úžasného chlapa, u takový prostě, a vypadalo to jako cirkulárka, ale bylo to ještě mnohem větší, jako jo. A ten prostě takovej svalnatec popad prostě takovou tu kládu a teď tam začal řezat, tak jsem jako takhle na něj hodila očkem a jako si musela sednout na ten kousíček toho jako stroje a jako jsem cítila ty vibrace a to bylo úžasný, jako, ale... Ten dnešní život na houpačce strašně rychle utekl. S vámi opravdu to utíkalo ty minuty a budeme muset končit. Takže já vás poprosím o nějaký závěrečný slovo, abyste teda ukázali našim divákům u televizních obrazovek, že to, co děláte, není špatný a že je to vlastně normální a běžná věc. No tak já jsem teda jako ráda, jako, že už končíme, protože ten a tady ta, ty mají v hlavě vymleto.
A mě ty s těma spotřebičema. Jako, co si myslíš? Si to dovoluješ, jako? Ti hrabe normálně. Normálně, ty kostýmerko, co si to dovoluješ? Jako, si tady otvíráš hubu, ty. Víš si radši jako uklidni s pračkou, myčkou, nevím, co všechno máš doma za krámy starý. Samle, jako ty asi prorazila nějaký záchodky, jako ty, na mě vůbec nemáš, jako prostě. Abych neprorazila s tebou tu tvoji pračku. Prosím tě, ty naprpaná slepice, co jsi myslíš o sobě? Prosím vás, dámy, já vás zastavím, děkuju. Dnešní život na houpačce opravdu končí. Já děkuju skvělému publiku, zatleskejte si, děkuju mým třem hostům. Dneska jsme vám chtěli ukázat, že lidé mají nejrůznější libůstky a nejrůznější koutky. Takový je prostě život. Pokud nám i vy chcete napsat, tak nám napište na houpacka@barandov.tv. Pro dnešek končíme, krásný zbytek odpoledne a já se na vás budu těšit příště. Mějte se krásně.